Takže čus, já jsem Fíša, vítám vás u dalšího videa a dneska to bude názor na YouTubering 2016. Minulý rok jsem video o YouTuberingu dělala takový, že to byl vlastně jeden velký sestřih jenom z těch videí tam, ale to s tou dělám jinak. Dneska vám tady řeknu vlastně zážitky a storky k tomu a budu vám mezi to vkládat takový videa, fotky a tak. Jenom vás teda upozorním, že to bude takový delší kecací a tak. Jdem do Prahy! Na YouTubering! Stejný nadšení jako minulej rok. No takže první, když jsme tam vlastně přijeli do toho areálu, tak jsem se vlastně potkala s Verčou v metru a to bylo taky celkem vtipný, že Verča přijela metrem a já jsem přijela autem, že ho, s mámou, no a vlastně my jsme tam šli a já jsem ji hledala v tom metru a já jsem tam prostě přišla. A takhle jsem ji volala, protože jsem ji neviděla, kde je. A volala mi takhle, všude tam miliarda lidí. A já jsem se tam takhle stoupla do prostředka toho celého velkého místnosti metra a prostě jsem tam stoupla, takhle jsem vám a takhle ty lidi na mě koukali a já tam. No kde jsi? No já tu stojím, metru. No. Na C-čku, Letňany, tamhle to vidím napsaný. No kde seš ty? Kde seš? Já tě nevidím, já tady stojím, jsem tady u Ječmínek, kde seš ty? A prostě takhle a ty lidi na mě fakt koukali celkem vtipně, že jako úplně si říkali, že to je úplně blbá, ježiš, teď je metru, ježiš Maria, to není vůbec Pražanka, ne, fakt nejsem Pražanka. A potom jsem teda potkala Verču a šli jsme teda na ten YouTubering. Když jsme tam vlastně přišli, tak jsme jim dali lístek, že jo, vstupenku. A šli jsme vlastně a řekli jsme si, takhle jsme šli. A najednou vidíme stánek, Falenka, tam nikdo prostě, tak říkám, no tak tam není, tak tam nebudem, že jo. No a šli jsme dál a tam byla Gogovo stánek. Fronta do půlky toho areálu, takže říkáme, no tak to teda ne, nebudem čekat přece, u Goga jsem byla minulý rok, takže říkám, ještě tak pojď jinam, ne. No tak vedle měl stánek Kovy a tam byla prostě fronta, tak byl takový chodník, potom asi 5 metrů a ten jeho stánek. No a my jsme si stoupili do té fronty a ta byla nějak na tom chodníku. A teďka najednou se to prostě posouvalo a říkám, to je fakt dobrý, za chvíli tam budem. No a bylo před náma tak 20 lidí ještě. A pak jsme zjistili, že on tam takový není, prostě on tam nebyl, oni ty lidi jenom postupně odcházeli, takže se ta fronta vlastně šoupila. Minulý rok bylo ve videu, jak čekáme na Goga a teď čekáme na Kovyho. To je fakt bomba. No a teďka najednou jsme viděli prostě davy, jak najednou tam řvou prostě a on tam přijel Gogo s Jirkou na nějakým tom Red Bull autě, nebo jak se tomu říká prostě. Na autě tam přijeli a všichni za nima úplně běželi, takový davy prostě. Čuji naši, tam stojí. Roztekli do těch svých stánků, no a vlastně čekali jsme tam na toho Kovyho, no a on vlastně potom šel a úplně já úplně panuji na ten Kovy, protože já ho úplně žeru nejvíc a to. A prostě on za sebou vedl skupinku asi 10 dětí nebo lidí prostě, co za ním šli, že se chtějí podepsat. No a on šel z toho stánku a ty lidi si stoupili před tu frontu. No a tak říkáme tak v pohodě, no a čekali jsme tu frontu a teďka my jsme prostě, no a musím říct, co se mi prostě stalo. Došli jsme do toho stánku, kde jako byl to ten Kovy. A já mu říkám, ježiš, ahoj. A on mi říká, ahoj. A já říkám, můžu se s tebou vyfotit? A on říká, no jasný. A teďka ona mě fotila Verča vlastně na foťák, protože ona moc Kovyho nesleduje, tak jsem říkala, že mě vyfotí jenom s ním a pak, že si hodíme ještě selfie jako v obě. No a tak ona mě s ním vyfotila, teda nevyfotila. Jsem si k němu takhle stoupla a říkám, můžu se s tebou vyfotit? A on, no jasný. No a to. A Verča teďka říká, tvoje Kájo, to nejde. A já říkám, šiši, jsem si vzala ten foťák a Kovy říká, tak tady počkejte na straně, pojďte za tím další, takže nějaký dvě holky, co staly za náma. No a my se s nimi fotili a já už jsem to ty Verče udělala, protože ten foťák nějak propul, nebo nevím, co to bylo. No a teďka ona mě teda s nimi vyfotila, v pohodě, že jo, a já jí říkám, Kovymu, a můžu si to dát ještě selfie? A on říkal, no jasný, tak jsem dala takhle ten úplně na to selfie, teď vytáhla jsem to, dala jsem tam jako 5 sekund a říkám, a vyfotíš to ty? A on jako, tak jsem to není tak podělala. Jo, ty mluvíš na mě. Říkám, no. A on, no tak to dáš tomu pravýmu. Říkám, no. Jak jsem to vyfotila. A teď. Říkám mu.
Kove, a podepíšeš sem ještě na ruku? A dala jsem mu lihovku a on mi říká, jo, jasný, teď jsem je podepsal. Prosím vás. Počkejte, nevím, jestli to bude vidět. Prostě, Kove. No a ten podpis vlastně, on to nějak prostě jako psal a nějak mu to nešlo prostě a ono to vůbec nevypadá jako Kove, vypadá to hrozně divně. A on se na to takhle podíval a říká, to jo, tak to teda nevím, to bych si klidně i vyfotil. A já mu říkám, no tak na druhou ruku. Takže mám podepsaný obě dvě ruce, ještě tady. Takže mám podepsaný obě dvě ruce od Kovyho. Takže jako fakt. Potom říkám Verče. Protože můj první youtuber, který já sleduju, je prostě Ment. Prvního, kterého jsem začala sledovat, to byl Ment. To už asi 4-5 let zpátky, prostě fakt já jsem ho sledovala úplně od začátku a prostě úplně ho nejvíc miluju a prostě říká mi, Verčo, Ment prostě psal na Facebook, že tam prostě bude, musím ho prostě najít, já prostě neodejdu bez fotky s Mentem, musím ho prostě vidět, jo. A teďka takhle jdeme kolem ty gaming stage a tam prostě lidi, ale jako nebylo jich hodně, byly tam tak 3 řady lidí prostě, jenom a to. Já tam takhle jdu a říkám, tyjo, Verčo, kdo tam je? Takže si stoupnu na špičky a vidím toho Menta a já, Verčo, úplně se na ní spadla, protože úplně se mi podlomily kolena, prostě Ment, já vím, jako připadám se jak nějaký 10letý malý dítě, co je tady prostě úplně šťastný z toho, že viděl nějakého youtubera, ale prostě je to tak. Takže prostě tam seděl Ment a on tam s nima vlastně hrál to CS, ten Counter Strike nebo tak něco tam hrál. A tak já říkám, no tak to tady teďka nebudem, jako když tam hraje, že tak se mnou se nevyfotí. A říkám, tak jdeme dál. No a teďka jsme viděli v té druhé stage vlastně, nebo když se tam prošlo, tak jsme tam viděli prostě úplnej dav, prostě kolečko lidí. No a tam mezi nima byl Jirka. Vyfotili jsme se s Jirkou, ale ta fotka je taková, prostě protože Jirka to brala hned opem, protože tam bylo hrozně moc lidí a on jenom vždycky vzal takhle, op. Vrátil, op, vrátil a hned prostě a úplně mi bylo jedno třeba jak tam vypadá, jestli je to rozmazaný nebo něco, jako já prostě polovina těch fotek podle mě byla úplně rozmazaných a jemu to prostě bylo jedno, ale tak to nevadí. No a prostě teďka jsem mu dala ten mobil a on to takhle vyfotil. No a Verča se začala ještě něco řekla Verča a ona tam prostě vypadá úplně divně chudek, takže mi řekla, že si tu fotku chci někam dát, tak ať ji jako odstřihnu, takže vám to dokážu tu fotku s Jirkou. Jo, a potom jsme vlastně tam ještě šli kolem ty gaming stage a teďka tam byly takový ty cosplayeři, cosplayerky a tak, ne. No a já vlastně sleduju jedinou Hemulku, jinak prostě já cosplay moc nesleduju, mě to moc nebaví. Není to můj šálek kávy. A minulý rok už jsem na YouTuberingu viděla Hemulku, ale prostě mi bylo mi hrozně blbý tam jít, když tam je prostě 5 cosplayerů a já přijdu. Hemulka, můžeš se s tebou vyfotit? A oni ostatní. Se mnou ne, jo. A prostě tak jo, ale takhle to jsem to udělala. Jo, potom jsme šli a zpíval tam Sebastian, vlastně, takže to vám taky pustím ukázku, ten Sebastian zpíval taky hrozně hezky, teda vůbec ho nepoznala na tom podu, ale prostě zpíval taky pěkně, fakt. Pak jsem tam teda kolem ještě, když jsme šli, tak jsem viděla, že tam je stánek vlastně ty holky z Kapo Style a ty jsem jako taky chtěla vidět, ale já už mám fotku s Nikčou, takže to, jako tu jsem měla už dřív, protože jsem potkala na jedné soutěži, takže mám fotku s Nikčou, no a jako chtěla jsem jít ještě i se, jako za nima se fotit s obouma, ale tam byla prostě hrozně dlouhá fronta, takže jsem si já jenom tak z dálky natočila a říkám, dobrý, nebudu stát přece frontu, si já natočím a pohoda, ne? No, potom jsme vlastně vyšli ven z té haly a teďka jsem tam viděla Denise, jako Denise TV, jako Denis Kubík, jestli víte, kdo to je, určitě víte, kdo to je. No a vlastně on tam byl a já říkám, je, hele, pojď Denis, tak se taky fotíme, nebo prostě něco, vy, když už tam je, že jo. No a on prostě šel a všechny ty lidi ignoroval, úplně všechny, malí děti tam za ním chodili a ptali se, jestli se s nima vyfotí, nebo jenom podepíše. A on prostě šel, úplně ignoroval, jak kdyby nic neřekli. Úplně si šel, nic. Tak jako to... I takový youtubeři jsou, no. Look at Dennis! Pojď, potví. Tak ten je ochotný. Ten je vysoký, taková Eiffelovka. Jo. Fuck, tam je Dennis.
No potom jsme vlastně šli kolem stánku, kde byla falenka a ona už vlastně byla v tom stánku a prostě tam byla takhle fronta a tam se prodávalo mixit z té jedné strany, že to byla úplně mega dlouhá fronta. Já říkám, to budeme stát tak 3 hodiny, to prostě radši si někam půjdeme projít jinam a prostě uvidíme toho více ty 3 hodiny, než tam stát. No, tak jsem vlastně tam vloukla ze strany, tam jak se prodávala to mixy, tam jsem se koukla na falenku, natočila jsem si, jak se tam fotí s těma lidma, no už jsem pryč. Stánek. Potom jsme tam potkali Herdina, s ním jsme se taky fotili, ten byl teda hrozně milej. Ale hrozně milej byl teda Kovy. Kovy ten byl fakt strašně milej a šlo z něj... A šla z něj cítit trošku nervozita podle mě, protože on není jako podle mě zvyklý na takový větší akce s většíma lidmi, že prostě na youtuberingu je poprvý, bych řekl, minulý rok tam nebyl. A šla z něj trošku cítit ta nervozita z Kovyho, ale byl hrozně milej a hrozně v pohodě, hrozně fajn se s ním povídalo, hrozně takový šťastný úplně a tak. Tady byla Šupahlik Nikol, která vlastně měla takhle stánek. A stoupla si sem. A tady se takhle chodilo, prostě hlava, ona sem stoupla a tady se takhle tvořila fronta, že se s ní jenom jako vyfotili a možná se je podepisovala, už nevím. No a vlastně my jsme se stoupili do té fronty a teďka my už jsme jako skoro byli u ní, ne? A bylo před námi tak 5 lidí a ta Nikča řík, a přišel tam nějaký malý kluk a oni se tam začali spát jako zepředu, že začali předbíhat a tak. No a ta Nikča tam viděla, že tam je prostě ta fronta a přišel nějaký malý kluk. A říká jako, vyfotíš se se mnou? A ona mu říká, no nevyfotím, ty tady předbíháš, tady je fronta, až si vystojíš frontu, tak se s tebou vyfotím. A on úplně, tak jo, šel pryč. A prostě bylo takový dobrý, že prostě mu to fakt řekla, že prostě on tam fakt předbíhal a jako byla to fakt nefér. Pak tady mám natočenýho Kovyho vlastně, když měl přednášku, tam on tam vlastně měl přednášku a mluvil tam prostě, se ho tam ptali a tak prostě rozhovor. No je to různé, já si na každé video snažím dát scénář, aby to bylo všechno jakoby připravené, aby to mělo nějakou hlavu a patru, protože nemám úplně nejlepší zkušenosti s tím to dělat jakoby. Tady jsem si točila menta, protože ten byl úplně No a pak vám musím říct takovou storku s mentem.